Ajuna el dar. Dneska se budeme zabývat měřením výkonu tepelného čerpadla v domácích podmínkách. To znamená, že takto si to může zdatnej kutil udělat sám, změřit orientačně, ale musíte být šikovní a musíte mít hlavně tepelný čerpadlo, který mu rozumíte. Já vám ukážu v tomhle videu, jak změřit výkon tepelného čerpadla, pokud máte tepelný čerpadlo s elektrokotlem. A budeme to provádět jednoduchou metodou na základě porovnávání rozdílů teplot. Princip metody je takovej, že vlastně zkráceně, co uvidíte ve videu, takže oběhový čerpadlo tlačí vodu skrz tepelný čerpadlo, to je venku, tam se ohřeje na nějakou teplotu, jo, zvýší se jeho teplota, toho veme litr vody, prostě litr vody to teče tam, tam se ohřeje, jde dovnitř a v kotelně já mám elektrokotel, do něj dojde ta voda a tam se dohřívá. Takhle funguje u tepelný čerpadla s elektrokotlem. Pak to jde do radiátoru, kde se to zase ochladí a takhle ten litr vody koluje. A my měříme tu masu vody, která se dokáže ohřát o rozdíl teplot, protože při konstantním průtoku vody tam bude teplotní rozdíl, o který se to ohřeje. Elektrokotel má 4 nebo 8 kW, tak podle toho dokážeme odvodit výkon tepelného čerpadla při ohřevu a vlastně můžeme si udělat i takovej jednoduchý ukazatel výkonu. Příjemný podiv, protože se na to podíváte, že jo, tak příjemný podiv. Jsem vypnul tepelný čerpadlo, aby mi tady ukazoval můj přístroj teploty, to znamená, že vstupní, výstupní. Teď to vypadá, že vychládá. A pak mám tady teda přímo snímání na měděný trubce radiátoru teplotu v radiátorech 34,4. Ale my si ukážeme orientačně, jak změřit výkon tepelného čerpadla. Takže já tady mám zařízení, tady je vlastně oběhový čerpadlo, to mě budou všichni nenávidět, podívejte se, jak je velký to oběhový čerpadlo, jo. To je 167 W má tohle oběhový čerpadlo, je to Sigma pumpy hranice a má průtok větší než 3,6 kubíků za hodinu. To je 1 litr za sekundu. Dokáže udělat tady v tomhle tom na daným převýšení, který tady doma mám. To znamená, že ano, je to docela dost velký průtok. Hodně velký, jo, vidíte tady normálně dynamický rázy. V trubkách jsou tady, takže jako je to fakt mrtě průtok. Není to nic malýho, to je kvůli tomu, že v tepelném čerpadlu je trubkový výměník. A my tady máme elektrokotel a já na elektrokotli spustím 4 kW topnou spirálu, 4000 W. A já vlastně budu měřit vodu, která jde do tepelného čerpadla, kde se malý link ochladí. Lepší by bylo sledovat tady O teplotu, ale O teplota je prostě jiná. Není tak dokonalá. 34,2 hlásí radiátor a tady je 34. Takže to je přibližně podobný, jo. A já teďka spustím 4 kW spirálu, ono to bude chvilku trvat. To vám tady neukážu, abyste mi na to nenadávali. Takže tady nám to mírně začne stoupat. Což už asi dělá, jo. Už se nám nahřívá. Jo, vidíte, že tady takhle stoupá teplota. A teďka uvidíme, na jaký teplotě se to ustálí. Tak během natáčení mi spadl tam dolů za kotel skrz ty mříže šroubovák. Vzácnej. To jsem tady s ním totiž ladil. No, uplynula trochu delší doba. A vstupní voda má 32,75 stupňů. Vstupní voda má 32,75 stupňů. A výstupní má 34,7. Takže 4 kW jsou 2 stupně, 8 kW bude 4 stupně. Takže 10 kW je 5 stupňů rozdíl, který já tam držím. No, no, mohlo to mít víc to tepelný čerpadlo. To je kop 2. Já musím pak změřit ještě příkon tepelného čerpadla. Ježiš, to byly ještě doby. Představte si, že na chalupě jsme měli takovýhle jistič. To by se vám o tom jenom dneska snilo mít takovýhle dobrý jistič na baráku. To by měl drátěnka, by měla radost. Toto video není návod, jak zapojovat elektrickou instalaci, jo?
Jen tak mimochodem. A teď můžu dělat jakýkoliv prasárny, toto je oficiální vyjádření jedné nejmenované společnosti, kde pro práci s vysokým napětím stačí jenom takový malý textík dole a je to všechno legitimní a naprosto správně. Jo, takže vlastně já jsem tady úplně porušuju zákon, protože jsem vám právě sdělil něco úplně zbytečně moc. A ještě bych vám rád řekl, že tohle je zábavný pořad, který neslouží jako návod a vůbec není určen pro kutily a nadějný mladý vynálezce, jak říká Vidlák. Na mém kanále se vůbec žádný návody nevyskytují, i když se to tak jmenuje třeba. Tak se nejedná o návod. Tam já vám to tam dám, tak jak to stačí. Já bych to mohl používat v každém videu, ty vlogo. A pak mě na to za to vemu za autorský práva, ne? Přiznám si, že ten jistý stál 450. 220 máme připojených. Korun. To se mě to zřítilo. Slyšeli se to, že se tam bojí mít. Tak, máme tam 8 kW. Vstupní teplota 31,31. Výstupní je 31,5, takže to furt sedí. Tady to ukazuje o 0,2 stupně míň. Teď mám zapojených 8 kW, snad mě to ta desítka jistíč utáhne. A nevylítne nám ještě hlavní. Aha. Jo, to jsem si vytrh. Světlo. Omylem. Nebo umysl. To zásnutí nebylo plánovaný. Tak, ty byste tady měli mít o 4 stupně větší rozdíl. Jo, samozřejmě zásadní chyba byla, že jsme nezměřili napětí a proud. Našel jsem napěťometr i proudometr. Tak samozřejmě máme úbytek na vedení. Ten vodič se docela zahřívá. Musím podotknout. Je to taky asi 1,5 jenom nebo jednička. A tam přes 12 ampér. Tak. No. Takže 12 ampér. 220 V. Třífázově. Vstupní teplota je teda 31 stupňů. Výstupní je 34,4, to znamená, že to vychází na 3,2 stupně pro 8 kW, respektive na 5 a proud, který jsem hlásil. Ale je to ustálený, 34,4 a 31 stupňů. Takže je to 3,2 pro 8 kW. Tak a teď se nabízí poznámka. Moje tepelné čerpadlo nyní spustíme. Ty vole, to nemůžu. To je 12, to dá, to snad nezhasne. Spustíme ho, teď ho spustíme a zkusíme to změřit v reálu, jak byste to pomocí třech teploměrů mohli. Tak, teď je spuštěný. Já to radši také vyhodím. Počkám, až naběhne tepelný čerpadlo, pak vám ukážu ten výkon. Jak byste to změřili pomocí třech. Tak dělej. Ha, větrák slyším. Tak, kompresor jede. Tak, a teď jede ještě na svých 8 kW. Takže teďka vlastně odebírám plný proud hlavního jističe, snad to vydrží chvilku. Necháme na tepelný čerpadlo, to se nám okamžitě projeví tady. No, samozřejmě tepelnému čerpadlu výkon klesá, takže takhle se dá jednoduše i pro různé teploty, venkovní i vody, si můžete takhle odečíst ten topný faktor. Takhle úplně basic metodou změřit. Tady mám chytře vytažený jeden drát. A odebírá teda 8 ampér to tepelný čerpadlo, což je nějakých 4 kW, 5. Samozřejmě není to činný výkon, je to motorový výkon, takže reálný příkon toho tepelného čerpadla bude menší. To by se ale to musel dát analyzátor sítě. Nelze to měřit jenom takhle. Teďka ohřev tepelným čerpadlem dělá rozdíl 4 stupně Celsia. A 8 kW elektrokotel z 36,3 dělá 40,3. Což znamená teďka, že by tepelný čerpadlo mělo výkon stejný jako elektrokotel, ale za nižší spotřebu. Tam jsme měli, mám pocit, 8 ampér a tady bylo 12. Je to trošku horší, protože ono bude namrzlý, anebo venku je už zima. Tady by měl být tady ukazovat o stupeň víc.
Teď to ještě 5 stupňů rozdíl tam musí naskočit. A to jo, vypneme už elektrokotel. Vypneme ho radši tady. Já zase nechci nahazovat celý barák a všechno, mám tam spuštěný počítač, takže nebudem to trápit. Jsou dobrý ty bakelitový jističe, to si tady takhle mezi šínu dáte takhle a světlo si tam rozsvítíte. Už máte nedostatek zásuvek, potřeba rozdvojku. To tady se psal také pěkně do tabulky, co jsem naměřil a než se na to vrhnem, tak bych rád poděkoval všem členům, kteří mě podporují a zároveň miliamperákům Petrovi Stojanovýmu, Martinu Mernakovi, JMZ, Kvídovi Koutovi, Václavu Divokovi, Jakubu K., Jakubu Remzijevovi, Honzovi Havlenoj, Martinu Onderkovýmu, Adriánovi Pavlišinovýmu, Pepovi Kiralovi, Matěji Haškoj a Radkoji Burešovýmu. No a teď se vlítneme na tuhlenstu tabulku, aby video zbytečně nebylo dlouhý. To jsem pak teda okopíroval tady, jo, což byla asi chyba. Tyvo, já tu tabulku předělám, snad to jsem udělal špatně. To platí jenom pro ten spodní. Ne, předělat. To napravil. Chyba byla, že jsem tady všude počítal 2,5, přitom to nebyla pravda. Abych vysvětlil tuhle tabulku, takže první řádek je teda to první měření, když jsem měřil na 4 kW, změřil jsem 1,75 stupňů. Tady je uvedeno, že kolik kW je potřeba na ohřev o 1 stupeň, tak je to 2,3. Pak jsem provedl to 8 kW měření. Tady jsem si teda vypsal ještě hodnotu na tom druhém čidle, který je blbě umístěný teda. Při 8 kW to bylo 3,2 stupňů, tak tomu jsem už věřil víc. Protože tady se víc ztratí chyba měření rozdílu teplot na těch čidlech. Takže jsem to překonvertoval na 2,5 kW na stupeň Celsia. Dále jsem pak provedl měření se zapnutým tepelným čerpadlem, to znamená, že vstup byl 32,6, tady byl 36,12, 40,1, tepelný čerpadlo dle převodní tabulky proudu motoru, orientačně teda, bralo 4 kW, elektrokotel dával 8 kW, tam je teda pokles trošku, takže by to mohlo být trošku jinak, ale tady pak byl, jsem spočítal výkon tepelného čerpadla, tak jelikož tady vyšlo na tom účinnostně líp elektrokotel, což jako mi přišlo jako blbost, takže to jsem šel řešit, tak tepelko mělo 8,2 kW, což je hezky, vychází tam kop 2, to znamená, že tepelný čerpadlo topí dvojnásobek, co přímá. Venku byla teplota, jsem koukal kolem 0 stupňů Celsia, což zhruba by odpovídalo, no. Z grafu to tak zhruba vyplývá, že to bude, ale to by bylo v mrazech. Pak jsem teda mě napadlo, když vyšlo tohle číslo, tak mě napadlo, že vlastně bych mohl skorigovat. Tady to kecá o nějakých 0,4 stupně, tak jsem tady udělal korekci o to kecání, co to kecalo v průběhu. To kecalo zhruba přibližně podobně v průběhu celého měření. No a došel jsem k závěru teda, že jsou tady jiný čísla. 2,3 už vycházelo, takže to bylo podobné tomu zase vrchnímu číslu, tam to jako trochu koriguje. Jo. A už mi teda vyšel větší výkon na tepelný čerpadlo a vyšel mi i lepší účinník toho tepelného čerpadla, 2,5 to už je hezký číslo. No ale řekl jsem si, že když tohle stočidlo blbě měří, tak já mohu jednoduše vyřešit problém tak, že tohle čidlo zruším. A já, když jsem si předtím změřil bez zaplýho tepelního čerpadla, že dělá rozdíl 3,2 stupňů 8 kW, tak přeci po zapnutí tepelného čerpadla stačí 3,2 stupňů odečíst, pokud nechám zaplej elektrokotel. No, ono musí mít zaplej vůbec. Jo, mohl jsem ho klidně vypnout, ono by vyšel výsledek stejný. A teďka vím, že 3,2 stupňů prostě udělá 8 kW, tak já jsem tady upravil tu teplotu out, tady jsem si v té tabulce upravil tak, aby korespondovala s tím rozdílem 3,2 stupňů na elektrokotli. Následně jsem tady získal tím pádem zase 2,5 kW na stupeň Celsia a tepelný čerpadlo mělo výkon teda 12,1 kW, což už je jako přívětivější a vyšel mi kop 3, což je na to čínský tepelný čerpadlo a 0 stupňů Celsia docela dobrý a výstupní vodu teda 37 skoro má uváděný pro 35 mám pocit a má tam nějakých taky něco kolem těch 3, takže to už sedí, to už je docela dobrý číslo,
Takže si myslím, že ten poslední řádek je takovej uspokojivý. Určitě už vím, kolik kilowatt je na stupeň Celsia, takže 2,5. Takže když vím, budu vědět, že když tam budou 4 stupně Celsia rozdíl, tak to bude nějakých 10 kW výkonu. A když to bude, pak si akorát stlačí skočit a když to bude žádat 4. Pak je problém, že tenhle ten příkon tepelného čerpadla se liší podle výstupní teploty vody a pak se liší ještě podle venkovní teploty. Víc na to má vliv teda ta výstupní teplota, jsem zjistil. No, tak to vám takhle jako hezky ukázal a ještě si zkusíme. Máme tady takovouhle super aplikaci od TZB Info, což je výpočet nahřívání akumulační nádoby. Mě zajímá průtok teďka čerpadla, takže byl jsem naivní a myslel jsem si, že to je litr za sekundu, je to ve skutečnosti 0,6 litru za sekundu, protože já jsem tady do tohohle z té tabulky zadal vstupní teplotu 10 stupňů, výstupní 13,2. To znamená, že ohřeje se o 3,2 stupňů ta akumulační nádrž. Zadal jsem tomu výkon, který ohřívá tu vodu, 8 kW, a upravoval jsem objem vody do té doby, než jsem tady získal 10 sekund. 10 sekund to je 10x víc než 1 sekunda. To jako, teď si budete klepat na čelo matematika, ale je to tak. A to nám vlastně pomůže, protože ono by tam bylo strašně malý čas. Takže nyní vlastně dojde k tomu, že vydělím si 6 litrů 10 a vím, že za jednu sekundu to ohřeje o 3,2 stupňů těch 8 kW ohřeje 0,6 litrů. A tím pádem vím, že průtok teďka toho oběhového čerpadla je 0,6 litrů za sekundu, což je, se dá spočítat, krát 3600. Tak je to 2160 litrů za hodinu. Výrobce toho tepelného čerpadla požaduje 3,2 mám pocit. Takže jsem zase pod normou, ale těch 5 stupňů rozdíl teploty je dobrý. Chtěl by to stáhnout, zvýšil by mu to účinnost. To budu řešit, až budu mít akumulační nádrž a nepůjde mi to přes všechny radiátory. Ono tomu tý oběhovce stopne. A nebo ještě je řešení, možná mám zacpaný sítko. Ještě by to možná chtělo vyčistit sítko a taky by to chtělo předělat ten, jak se tomu říká, průtokoměr. Tam je totiž spínač na průtok a je moc citlivý, udělal jsem ho hodně citlivý. Reaguje od desetinového průtoku, což je chyba podle mě. No, tak to bylo snad vše, tak snad se vám to líbilo.